Nazdar schovatí, já vás vítám na tlou novou videa ze hry Resident Evil 7 a dneska si půjdeme pro třetí hlavu, takže půjdeme za Jokem, vezmeme si tu třetí psí hlavu a půjdeme se od té prokletýho houseu do prdele, že ano. Jack je vlastně ve sklepě, kde jsme byli minule, kde jsme zaplněli tu cutscénu, aby jsme měli potom celý volný barák a teďka mu půjdeme dát samozřejmě nabudku. Kolik máme healů, máme... No, moc jich nemáme, ale... Ani potřebovat nebudem, protože dostane jako rychlé vantapy. Požral jak žralo gole a půjdeme tam a pryč do hejzlu. Dám mu nabudku, tady tohletou krásnou novou brokovnici, co máme ze minulýho díle, ty vole. To je další nábe, vamos. Tohle je to černý, a mi se to vůbec nelíbí, vole. Tady ti nové, ty láze. No, tak pojď, Jacku. Pojď mi, levá, pravá, pod sem, kam jdeš? O, nábe do brokovnice, nice. No pojď, teď ti dám krásně přes držku. Ale policajník. Mrtvý policajník, protože je černý. Tu máš kopanec do ksichtu, ale. Hele, to je ta hlava. O, gunpowder. Nic nepotřebu. Čumak to tam má krásně, jaj, počkej, to nic. Čumak to tam má, aj. To má krásně, počkej, starý, ne, vole, hajzl. Kurva, Jacku. Upsík. Ty kriple. Počkej, zas takhle, jo? Já vím, že jsi termina. Au! Počkej, já potřebuji heal. Že se na to nemohl kopnout. No to kurva, kde se, ne! Kde se byl za mnou? Ty kopo... Ty fil, on se teleportuje, hajzl. Já do toho nemůžu kopnout, ale chápeš? Jo, líbí se ti to? Tak pojď, vole. Tady sám, tady, puti. Chopák, vole, malička. Tam jdeš, vole. S tebou neskončil, rozumíš? Haha. Jo, tak pojď. Kamo, počkej. OK, netrapuj se. Jak ti ta hra nadržuje, ty debile? Ty jsi Gwen, ale normálně. Boom, backup. Tady, Jackie. Ten přímo tady. Ty seš. To ta hra tak insane nadržuje. To proč ta hra tak nadržuje? Papej, kluku. No?
Ale hra je insane, já nemám žádný životy a jemu ta hra ještě takhle nadržuje, že prostě mě hitne i přes to, že mu kupnu do toho zasraného těla. To je prostě neuvěřitelný, jak tohle hra mu nadržuje. Tak pojďme do Jacku. To je čeký. Opak, vole, dědo. On je strašně rychle, ale mě nabustěný zmrt. Ty pičo, co to je? Odpal, jebe ti. On byl strašně nabůstěnej. No ani všechno, Jacku. Ne, ne, já to myslel, já jsem debil. On to zas chargeuje. Tady vole. Souboj titánů, ty rebele. Za to charge hájí. To je insane. Papej vole, papej, papej. Je, proč to nemůžu zase kopnout? On mě nerozmrdal najednou. Ale hra je neskutečný, on mu nadržuje, chápeš, žovíči? A za mě actually je mi špatně. Já ty prostě kámo, já nevím, to je easy boss fight do piče, ale prostě... Očividně prostě ne, ale já nevím. Nikdy jsem s ním taky problém neměl, nikdy. Žér, vole, olovo, debile. Má brokonice i ten. Kámo, jebe ti! Umím prostě vandabuje, chápeš to? Chápeš to? No, ta hra je pičo. Nikdy jsem s tím boss fightem neměl žádný problém, nikdy. A z ničeho nic to prostě nejde. Je pičo nabůstěný kokot. Retard. On brzy zase píče, on brzy dostane brokou do ksichtu a prostě pokračuje dál, vole.
To je mě tepe k ničemu ta modrovka, vole, celkově, vole. A ty healy úplně, vole, však on prostě vantapuje ten idiot. Teďka Milo odhodí ten pitel mrtvol prostě. Jsem mrtvej, vole. Pojď ty, rebele. Já už se s tobou nebavím. Tu máš, vole. Vado, jedno za strany. Debile. Takhle jo. Ne, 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 prosím. Kámo, jebe ti, když jsem ho hitnul. A když jsem ho zase seknul, pičo. Na, kámo, znova se nažer a už zdechni, prosím. Už není možné, to už není možné, kámo, aby si ještě žil. To už není možné. Na. No, ty ani už, ani vůbec, jakoby, chlapčo. Ani neskoušaj. Kámo, chápeš, co kolik on toho vydržel, Papa Jake? Do me a favor and stay dead. True. Ethan má pravdu. Zůstaň mrtvý už. No. Ámo. Konečně mrtvej. Takže počkej, máme i třetí hlavu, jdeme odsud pryč, jo. S Jackem jsme skoncovali s tím kidem, dostal totální jelko, one tap se mu dal, na jednu ráno jsem mu zničil. Jakoby smolík, pacholík je špatný, jo, nejde nic. A někam už tady nechci být, odsaď pryč. Nebo by normálně jebr mi. No. Kurva, bába. No
na bábu pozor, vole. Na svině, vole. No. Tak si krásně zpívala. My máme tu třetí hlavu, takže jdeme odsud pryč, jdeme ven už. Pryč z tohohle bazaráku, půjdeme pryč už. Půjdeme zpátky někam domů. Krásně zpívá, krásně zbrouká. No. Up. Jsem nechtěl. A jsme venku, dámy a pánové. Konečně, guys. Jsme venku. No počkej, my jsme... Já to můžu ještě prohledat, zda tady něco není, ale je tady herb, super. Gunpowder. Půjdeme do tam toho karavanu. Rozprintím přímo do něj a ču na něj. A easy. No. Super, podprda. Vamos. Broken handgun. Delta 911, no tak to je škoda. A další kojník, tady máme. It's too late for them. Jasný, rodina Bakerů. No pro ně určitě, protože je mrtvej. Šmejden zasranej. Co je v lednice? Nějaký pivson? Nic tu není. Co je tady? O, Magnum. Tady další kazeťák. Piňák. Piňákovou zén. Počkej, to tady nepotřebuji. Kolik mám těch kojnů? Mám jich 5. Třeba bych nějaký chemikofluidy asi spíš. Tady žádný nejsou. A pojď, tady jsou další, tady jsou, to je co? To jsou steroidy. Zvyšuje mi to hápka a toto je... Reloading speed, aha. Kolik to? To chce 9. 9 coinů. Já bych si koupil ten steroidy, aby mi to zvýšil hápka. Protože to je něco, co se plně vyplatí. Šup, jedna coina. Šup. A šup, jedna vada celou mapu pokryje. Tak. Šup, hoď si tam tady ten trembolon od téhle starodíky. O můj bože, nastrojovaný Ethan. Tak to se mi líbí. Nemám na webru do brokovnice, což je pěkně dávno. Teď to uložím. Saving, saving. A jo. Dostal jsem se prý z baráku, já doufám, že se vám to líbilo na ten díl, pokud ano, zajďte like, dobrý komentář, dali jsme děkuji na píču, myslím, že to je super, a jo, to je pro ten díl všechno, uvidíme se u dalšího videa, čau čau.